Keep smiling. Je to tak, ty dvojice se snaží držet pohromadě, ale ten, kdo nemá vedle sebe soupeře a nemá ho po právu, protože se stal vítězem kvalifikace, tak to je tohleto modré BMW E92, ve kterém v tuhle chvíli sedí Michal Reichert. Takže Michal Reichert, vítěz kvalifikace, který napřímo postupuje po Bayernu do top 8. To je ta důležitá informace. Pojďme na další dvojici. Je to tam.
Bohužel naše kameramanka nějak nezvládla to, kde se to děje. Michal Reichert byl pomocníkem, jestli jsem správně viděl, tak slečnu přivezl na start. Tak pojďme si ještě jednou projít to startovní pole. Vítěz kvalifikace Michal Reichert. Vedle něj další vůz a to je Zdeněk Kadeřábek. No a tady to podle mě přijde. To je ta oslava té žádosti o ruku. A jak znám Michala Reicherta, tak teď přijdou ty oslavné donaty kolem možná budoucích novomanželů. Je tomu tak, takže držíme palce, ať vám to v tom vašem společném životě funguje. Ať se vám to daří a jak se říká, ať ta svatba je opravdu do roka. A je fajn, že Michal Reichert mohl něčemu takovému dopomoci. A pár donatů se hodí. Tak já můžu jet teďka Bajrán a pak pojedu se Zdendou nebo s Michalem Schubertem. Jsem ready. Teďka svůj životní battle. Jdem na to. Jo. Dostanu dveře. To já samozřejmě doufám, ale zároveň se toho bojím, protože jinak mi potrdám času. Pojedete pro lamináty, pro barvu, všechno. No. Snad ne. Snad ne. Snad to všechno dobře dopadne. Bez bude nějaký větší nehody. I když teďka to je battle za battlem, výlet mimo tráť. Protože ten nástřel je fakt brutální, to jste si asi mohli všimnout. A na betli to není úplně vhodný. Battle, ale myslím si, že zajímavější bude ještě ta druhá polovina. Pojďme se podívat z vrchu na tenhle ten battle. Tady Zdenda Kadeřábek, nejdřív to vypadalo, že opravdu sportovně jde v té trajektorii Michala Reicherta. Tady Michal Reichert ale posunul kuželku, to jsme si nevšimli. A tady Zdenda Kadeřábek ví, že musí trochu krátit. Vidíte ten malý úhel oproti Michalovi, který volil po tom přehozu, ale ani tomu nepomohlo. Aby se dotáhl zpátky, zřejmě na Evoduce ten grip je o něco větší. Ah.
A Honza Fojtík, který evidentně prodával pneu, tak tvrdí, že na obou autech jsou stejné pneumatiky. Tak to je zajímavé. Z tohohle záběru je vidět, že opravdu toho gripu je tam asi na Michalově autě o něco více. Protože při stejném úhlu stahoval Zdenka Kadeřábka, i když pomalu. Výsledek toho předchozího betlu. No a já už to vím. A nebyl jsem daleko od pravdy, takže grafika nám ukáže 3x one more time. A tenhle ten betl uvidíme ještě jednou a to si myslím, že není nic proti ničemu. Na to se kouká dobře. Tak je to one more time. One more time do piči. Jak to? Já nevím. Já sám nevím. Já jsem tě asi neměl nabourat. Ale já nemohu nic dělat, no. Brzdil jsem moc. No, si zase na vnitřek hodně. Ale jakoby, nepamatuju si to přesně, ale jako... V pohodě úplně. Jakube, prosím tě, tady to pítni zase. Bylo do nárazníku vzadu, ne? Zase. Chceš nechat dva půl? No. Jo? To tam sedou ty matky. To bylo, možná bylo tamhle na dveře, ne? Máš to omlácený, to není poznat. Tak dobrý, no, tak jdeme na to znova. Tak byly to dveře nebo nebyly dveře? To mě zajímá nejvíc. Nevím, kolo mám zaný. Jo, já mám kolo na blatníku. A tady to je teda od kola. To znamená, že jsem ti nedal dveře, ale jenom blatník. No, tak první battle se zde nouškem dopad one more time. Tak teďka jedeme opakování. To budu mít s nimi tak těžký, je fakt dobrý. Vlastně ani nevím, jakoby, proč to je takhle. Důvod jsem nezjistil, ale v druhém kole, když jsem měl chase, tak jsem ho trošku naboural. Ale vlastně nevím, jestli to byla výhoda nebo nevýhoda, protože to bylo v takovém podivném místě. Zvenku jsem to neviděl, tak to nemůžu ohodnotit. A pak jsem jel vlastně na hovno úplně, protože jsem ho trefil jenom lehce na blatník a na kolo a jel jsem pak tak rozevlátě a až za půlkou tratě jsem ho zas dojel, no a že jestli to byla moje chyba ta nehoda, tak jsem to vlastně jakoby projel kvůli tomu, no. Můžu být ještě rád za one more time. Teďka čekáme na startu a za chvilku bude další souboj na řadě.
Já samozřejmě moc krát děkuju, 1815 lidí na livestreamu, krásné číslo. Zároveň díky za to, že jsme dneska na Instagramu prolomili 20 000 sledujících. Ale pojďme k tomu, co se děje na trati. Tak Michal tam byl lehce zadkem mimo, proto zahodil ten kužel. Pak tam neúplně dobře trefil tu zónu na výjezdu, to je trojka. Touch and go v pohodě, po přehozu i po celé délce tam. Viděli, ztratil tam něco z té své rychlosti, kterou už pak hodně těžko hledal. Tak v nástřelu Michal Reichert velice sympaticky natěsno, Zdenda Kadeřábek lehký kontakt s tou kuželkou na konci, ale nevyjel podle mě ani kolem za vyhraničenou trať. Tady bude ten problém u Michala Reicherta zase. Zvětšil se mu úhel. To auto hodně zpomalilo a Zdenda touch and go trefuje a stejně tak po přehození projíždí po celé délce pěkně tu zónu před cílem. Ty vole, parádně si jel domů. Jsem na tebe hrdý, kurva, teď co? Ten lídra se ti poved, ty vole. Co? Ten lídra se ti poved. Jo. A čistil tak nízky, ale to jsem neviděl celý, že jo, samozřejmě. Jako, že jsem viděl, že jsi byl na začátku i na konci za mnou. Čekáme. Ty vole, to bude těsně. Ty vole, já se s tebe posel. Ty ještě porazíš. Co? Ty ještě porazíš. Co si to dovolíš, jsi na prvních závodech, porazíš mě, jo? Nebo co? Jak si to představuješ? No je vidět, že první závod přitáhl jak diváky k livestreamu, tak i sem na okruh. Teď už pomaličku to sluníčko nesvítí tolik jako odpoledne, takže to teplo venku už moc není. Ale i tak je super, že jste vydrželi. A je rozhodnuto! Michal Reichert postupuje do top 4. Ty vole, trošku jsem rád. Jak bych to doma vysvětlil, ty vole. Hele, píčo. Skvělý to bylo. Jo, jsem na tebe hrdý. Já mám radost, jak jsem. Já jsem to taky, fakt bomba. Já mám radost v obojí. Kdybych porazil ty mě, tak bys měl radost jenom ty. Bomba. Tak dávaj. Jo. Díky! Díky! Pecka! Díky! Jo! No, jsem celkem rád, že jsi mě poprvý neporazil hned, rovnou! Bomba! Blázer vyšel, ty vole! Tak to Zápku vyjedou domů, no! Pěkný, ty vole. Ty vole, ale je to bomba, jako opravdu je dost skvěl. Masakr. Pěkný souboj. Moc hezký. A diváci říkali prostě další. Pojďte dva mortáři, ty vole. Já si myslím, že další už by byl podle Kvaldy. Jo, víc než dva asi nejde, myslím. Pak už je to podle kvalifikace. No, tak dobrý, tak jsem v top 4, ale Zenan zajel bombovou jízdu. Brutál. Jo. Zavřete ty dveře.
Tak pojďme se podívat na ten nástřel ještě od zhora. Tady Jano Šonod je hodně dovnitřku a teď vidíte ty korekce, které tam Jano Šonod musel provádět. Michal Reichert velice pěkně do té zóny číslo 2 se snažil. Tady opět ten jeho širší přehoz. Onody šel do toho přehozu dříve, teď Onody zůstává hodně ve vnitřku. A Michal Reichert touch and go jakž takž a ta poslední zóna velice pěkně. Jak to vypadalo? Vypadalo to krásně a ani si to zvládlo zvídovat. To, co se tam odehrávalo na začátku, tak to asi rozklíčujeme až teď. No, Jano Šonody tam úplně neprojel tou zónou, jak by se asi představoval. Michal Reichert se snažil držet tam, kde má být. Tady po tom přehozu ztratil trochu té rychlosti, proto šel tady do vnitřku. Teď je to krásně vidět, jak vynechal tu touch and go za Janošem, aby dokázal ještě v cíli zatlačit. Super! Pěkný to bylo! Tak teď teda co? Mačkni se! Bylo to dobrý. Dobré bylo, užívá se. A oba dva jsme udělali úplně stejnou chybu. Asi ano. Na nástřelu. Hej, ano. Jsme tu dvojku ujeli vnitřně. Druhou zónu myslíš, že? Jo. Bude to Michal Reichert nebo Jano Šonody? Michal Reichert postupuje do velkého finále. Jano Šonody bude bojovat o místo třetí. Yes. Děkujem, kamaráde. Díky taky. Hodně štěstí. Jo, super, děkuju moc. Když jste rychle přišel, tam vrátíte se od třetí místo, no? Yes, je to tam. Je to tam. Krásný to bylo. Díky. Jo. Ty dveře nechápu, vole. Cože? Ne, otevřeli se mi na nástřel. Jo, tak jsem si musel ještě zabouknout při nastřelování.
vidíme, že se ani nechtěl nějak extrémně nakracovat tu stopu, nezmenšoval extrémně úhel, opravdu se férově snažil držet za Michalem Reichertem, to bylo hodně sympatické. Pojďme se na to podívat. Už tady to vypadalo, že půjde hodně dovnitřku, tady ale problémy, tak toho jsem si nevšiml, Zoltán tam tahal za ruční brzdu. To auto se mu jednu chvíli chtělo srovnat, omlouvám se, toho jsem si v tom prvním záběru vůbec nevšiml, ale tady pěkně Zoltán vystínoval Reicherta. No, ta stopa tady šel trošku dovnitřku z začátku, ta stopa. Omlouvám se, jestli jsem se nechal uníst o něco více, ale tohle byl battle jako řemen. Bylo vidět, že oba dva do toho dávají naprosté maximum. Zoltán to dokázal při tom lehkém katnutí toho přehozu, kde si škrtl vnitřkem kola a ulítlo tam kus toho nárazníku, nebo co to bylo, teď to možná uvidíme tady na tom závěru teď. Byl za obrubníkem, tak to byla kuželka, omlouvám se, kuželka tam letěla vzduchem. No, to bude možná hrát v jeho neprospěch. Michal Reichert pěkně vystínoval svého soupeře. Já myslím, že to je dobrý. Já myslím, že to je dokonce víc než dobrý. Ale kdybych to tam, kdybych to nevyhrál Martina, tak to tam tohle nedávej, jo? Jo, dneska OK. Dobrý. Vítězem je Michal Reichert, Marton Zoltán se nedostavil. Velká gratulace. Michael Reinhardt!
Uspál v Brně v KFC. Takže nebudeme to zdržovat, ne, posuneme se na příčku číslo 2, tak by to jsme viděli v podstatě před chvílí. Bylo to hodně drsné, odehrávali se tam opravdu... Já jsem zmrzl, já si myslím, že jsou idiot. Jak to dopadlo na druhé příčce v mistrovství České republiky a v celkové pořadí kategorii pro se umístil Marko Zoban! Co říkal? Hujer metalesku blesku. No a nezdržujeme se, ani tady nemrzneme a pojďme se přesunout k číslo 1. Vítěz české trofeje, vítěz toho posledního metru a podle mě dnes vyhraný závod. Na první příčce velký potlesk Michal Reichert! Asi nemusíš úplně ten stůl, uděláme to na stojáka do hlína, nebude to komplikovat. Já si myslím, že nebudu si dávat mikrofon. Dáme to do vědnosti, nebo... Marto, za mě skvělý závod, předvedl si, že opravdu máš co říct. Ten poslední betl, nebo když se do mě nastupoval, jaké byly tvoje pocity? To si do toho dát všechno, anebo prostě šlo o toho hodně dovést? Já možná už si to nepamatuje. Když uděláme tu prošlou pár, ještě ta dva podle tebe ten není den, tvoje dní kvůli dva, obě zvyši. Hovorí, že byl velmi kludný, nebo od rána má taký pocit, že mu to nemá šancu nic dosáhnout. Skvělý vzkáz, děkuji. Big congratulations, second place, Marko Zoltán! Michale, to si povíte potom, teď si pojďte viděl se mnou. Drift Vároš. Ale jestli bych udělal něco cizího a urážil nás, nevím. Aha, jo, nevím, vůbec nevím. Krči už ještě dívají, vole, to tam říkali. Takže všichni od 25, prosím, jo. Michale, dneska já to začnu úplně z jiného konce. Nebo dvojka, podle mě skvělá volba, ale já jsem tě po druhé době viděl, je úplně jinak, jen hlavou, nebyl to takový ten vyblázněný Michal Reichert, který občas se pouštěl do šílených manévrů. Byl to jenom můj pocit, anebo opravdu se něco změnilo v tvé hlavě a koukáš na to teď jinak, než jsem si to kvůli. Já jsem si dal výjazdem, tam mě bylo všechno úplně jedno, ale jsem jezdil podle toho. Nečekal jsem vůbec jinou odpověď. Michale, pojďme se vrátit kapku. Nebo dvojka, spousta lidí z toho byla zmatená, nevěděli jste dvojka nebo trojka, jak se to polepil, vypadá to hodně podobně. Je to tak, jak si myslíme, nebo dvojka bude nástroj pro Checkers Series, nebo tři po vývoji bude do nějakých vyšších soutěží, nebo jaký je plán vlastně Michala Reicherta na sezonu 2022? Mělo by to být tak, že nebo dvojka bude primárně pro CDSO a když budeme chtít otestovat nebo trojku a budeme jakoby prostě ve fázi, kdy budeme potřebovat s tím autem něco najet, protože jako taky nemůžu střídat ty auta úplně dvě, protože si potřebuji
kilovat víc a tak trojku. Takže když to bude možný, vezmu trojku, ale už to nebude aspoň tak, že jako loni, že jsem to musel hrotit z jednoho závodu na druhej, aby byla furt připravená trojka. A co jsme jako zjistili, tak to je prostě špatná cesta prostě na všechno pospíchat a tak dále, takže takhle budeme mít vždycky jako aspoň měsíc na jedno auto připravit pořádně a když bude Evo 3 fungovat, tak bude být s ní jakoby všude. Ale to jsou strašně moudré slova, já úplně opravdu koukám, ale myslím si, že to je fakt ta správná cesta. I poslední, na co se chci zeptat, poslední battle s Martinem Zoltánem, když jsi do něj nastupoval, bylo to takový, že jsi šel fakt do toho banka a bylo ti opravdu jedno, jak to skončí, anebo jsi opět říkal tou hlavou s tím diazepem, který samozřejmě zafungoval, že teď je možná čas trošičku ubrat a počkat si na tu svou šanci. No, na Lidránu jsem byl v klidu a na Čejzů, protože že byl jakoby relativně těsně za mnou, tak jsem už i sám si říkal, to bude vidět na onboardu, že prostě teď jakoby to bude všechno nebo nic. Takže jsem prostě do toho už šel tak jako, jak to znamená bourat, nebo to jako úplně posrat. Ten nástřel hlavně byl náročný, abych to nepřehnal, abych ani nebyl moc nalétený, ale podařilo se to. A vlastně od půlky trati už jsem byl na něm celkem nalepený, takže se to podařilo a nepřehnal jsem to. To jsem docela rád, protože já jsem prostě pokaždý bojoval s tím, abych to nepřehnal. A v těch betlech prostě je strašně jednoduchý vypnout a prostě držet furt plnej a mít zapněnou hlavou, nejví to jedno a tak dále. To se naštěstí nestalo. Super, tohle je podle mě nový Michal Reichel, to je velká gratulace, první příčka Michale, ať se daří další závod. Moc díky. Tak to byl Michal Reichel, se ještě v krásu. The homies stay round, get a plate now. With LO World, A-Kind fellow, sir, I'm in that work so hard, I'm on my way now.